Otesánek. Byl jeden muž a jedna žena. Zůstávali na konci vesnice pod lesem v jedné chalupě. Byli chudí. Muž nádeničil a žena předla na prodej a přece pořád říkali: jen kdybychom měli nějaké děťátko. Buďte rádi, že vám ho Pán Bůh nedal, mluvili jiní lidé, vždyť sami nemáte co jíst. A oni zas říkali: když my se najíme, najedlo by se ještě taky naše děťátko, jen kdybychom nějaké měli. Jednou z rána kopal ten muž v lese pařezy a vykopal pařízek, vyhlížel zrovna jako malé děťátko. Hlavička, tílko, ručičky, nožičky, potřeboval jen temínko, trochu sekyrkou otesat, aby bylo kulaté a hladké, a kořínky na ručičkách a na nožičkách přisekat, aby vyhlížely jako prstíčky. A bylo děťátko jen zaplakat. Muž přinesl ten pařízek domů a povídá ženě: tuhle máš, co jsi chtěla mít. Dítě otesánka. Chceš-li, můžeš je chovat. Žena zavinula to děťátko do peřinky, hejčkala ho na rukou a zpívala mu: hajej, dadej, hajej, otesánku malej, až se vzbudíš, hošíčku, uvařím ti kašičku. Hajej, dadej, hajej. Najednou začalo se dítě v peřince hýbat, vrnělo hlavou a dalo se do křiku: mámo, já bych jet? Žena nevěděla radostí, kam dřív skočit. Položila dítě do postele a běžela vařit kaši. Když uvařila, otesánek jí všechno snědl a potom zase křičel: mámo, já bych jet? Počkej, děťátko, počkej, hned ti přinesu. Poté běžela k sousedce a přinesla plný ucháč mléka. Otesánek pil, jen hltal, a když vypil, křičel zas, že by jet. Žena se tomu divila: což, dítě, ještě nemáš dost? Šla a vydlužila si ve vsi pecen chleba, položila jej doma na stůl a vyšla pak zase ven postavit k ohni vody na polívku. Sotva, že vykročila do světnice, otesánek vydal na stole chléb, vymotal se z peřiny, skočil na lavici a v okamžení ten bochník pohltil a zase křičel: mámo, já bych jet? Máma přišla, chtěla nadrobit pod polívku, ohlíží se po chlebě, ten tam. V koutě stál otesánek jako kadečka a vyvaloval na ní oči. Pábůk, s námi, otesánku, snad si ten bochník nesněd? Sněd, mámo, a tebe taky s ním. Otevřel hubu a než se máma nadála, byla v něm. Za chvíli přišel táta domů a jakmile do dveří vkročil, volal otesánek: táto, já bych jet? Táta se ulekl. Viděl před sebou tělo jako kamna, otevíralo hubu a koulelo očima a poznav otesánka řekl: budeš tě běs, kde je máma? Sněd jsem ji a tebe taky s ním. V tom otevřel hubu a v okamžení měl tátu v sobě. A čím otesánek více snědl, tím více se mu chtělo jíst. V chalupě nic už nebylo, co by za to stálo, i šel do vsi po něčem se podívat. Potkal děvečku, vezla z pole plný trakař jetele. Ty jsi musel asi toho sníst, že máš tak velký břich, řekla děvečka s podivením. Otesánek odpověděl: jet jsem, sněd jsem, kaši z rendlíka, ucháč mlíka, pecen chleba, mámu, tátu a tebe taky s ním. Přiskočil a děvečka i s trakařem zmizela v jeho břiše. Potom potkal sedláka, vezl z louky seno. Otesánek postavil se mu v cestu a koně zůstali stát. Což se nemůžeš vyhnout, netvoro? Půjdu-li na tě, křičel sedlák a napřahoval bič, ale otesánek si toho ani nevšiml a začal povídat. Jet jsem, sněd jsem, kaši z rendlíka, ucháč mlíka, pecen chleba, mámu, tátu, děvečku s jetelem a tebe taky s ním.
A než se sedlák nadal, ocitl se i s koňmi a vozem v jeho břiše. Potom šel otesánek dál. Na poli tam pasák pásl svině. Otesánek dostal na ně chuť a spolikal je všechny i s pasákem, ani památky po nich nezůstalo. Potom na úhoře tam viděl ovčáka se stádem ovec. Když jsem toho tolik sněd, povídá sobě sám, taky ty ještě s ním. Šel a všechno to do sebe vházel. Ovce, ovčáka i se psem Voříškem. Pak se zas kolíbal dál, až přišel k jednomu poli, nějaká babička tam okopávala zelí. Otesánek se dlouho nerozmýšlel, šel a začal zelné hlávky vytrhávat a polikat. Což mi to, otesánku, škody děláš, řekla babička. Však si toho dost snědl, mohl bys už najíst. Otesánek se na ně zaškaredil a povídá. Jet jsem, sněd jsem, kaši z rendlíka, ucháč mlíka, pecen chleba, mámu, tátu, děvečku s jetelem, sedláka se senem, pasáka s prasaty, ovčáka s jehňaty a tebe taky ještě s ním. A chtěl ji spolknout. Ale babička byla čiperná, uhodila otesánka motyčkou do břicha a rozpárala mu břich. Otesánek se svalil na zem, byl mrtev. A teď jste měli vidět. Z břicha mu napřed vyskočil pes Voříšek a za ním ovčák a za ovčákem skákali ovce. Voříšek je sehnal dohromady, ovčák zapískal a uháněl domů. Potom z břicha vyběhlo hejno prasat, za nimi vyskočil pasák, prásknul bičem a hnal za ovčákem. Pak vyšli koně, táhli plničký vůz sena, sedlák cukal opratík, lel a jel za pasákem taky ke vsi. Za vozem vyjela děvečka s jetelem a za děvečkou vyskočili z břicha muž se ženou a nesli si pod paží domů ten vydlužený pecen chleba. A ten muž se ženou potom už nikdy neříkali, kéž bychom měli nějaké děťátko.